pozice a tohle je dobrá pozice. Maštalíský a gól, který dává Vojtěch Hradec. Gól při vlastním oslabení. Tak to nejhorší, co se Slovákům mohlo stát, je ztratit puk přesně na prostředku hřiště a výborně to... Jde na Lenďáka a je to 2-0. Tak to je nástup na mistrovství, jak se sluší a patří. Cisár. Znovu Cisár má dobrou pozici a je to gól. Cisár snižuje na 2-1. Maštalický na Šalého a je to 3-1. Eduard Šalé přesně podle návodu a pro Matěje Maštalířského druhá gólová přihrávka dnešního večera. Šalé druhý gól v turnaji a myslím si splněná zodpovědnost kapitána, který prostě musí odpovědět v situaci, kdy český tým góly potřebuje. Tady je ta rána, která vyletla tím rychlým rohem a nakonec toho situace 2-1. Šalé nezastavil nohy a jel dál, nabídl svoji hokejku. Maštalícký to moc dobře viděl. Šalého už nebyl nikdo schopen dobruslit, protože všichni byli v cestě vpřed po té střele, která nebyla přesná. Tady bylo vidět, jak si Šalé odplivl a trochu se uvolnil, protože tohle střídání pro něj bylo dlouhé. Spoustu soubojů odehrál, nakonec jsme ho viděli za bránou, kdy brzdil, snažil se nabídnout puk a celé to střídání zakončil gólem, kdy ujel v situaci s Maštalíckým 2-1. A to byl velmi důležitý moment v závěru té druhé třetiny. Štancl vybojoval další puk v útočném pásmu. Přihrávka na Sikoru neprošla, Štancl teď přenechává Fibigrovi. Fibigrova zcela ještě je tam Hradec, také Štancl se natahuje. Nakonec může hrát Vojtěch Hradec. Na modré čáře Port. Fibigr vrací Vojtěchu Portovi a okamžitě z prvního doteku vypálil Sikora. Fibigr, Hradec si hlídá pozici na brankovišti. Sikora, Port má napřaženo, ale zase pomohli Lenďákovi s chytáním obránci. Sikora počel hodně odvážně do souboje. No a tohle by mohl zahrát Husinecký, který přijel ze střídačky. Sikora. Zdá se mi, že po tom pádu do hrazení není úplně v pohodě. Ale na střídačku nejede. Chce si to ještě užít v útočném pásmu. Štancl a Hradec jsou teď přilepení slovenskými hráči na mantinel. No, je těžké Štancla a Hradeckého vůbec položit na zem a odebrat jim puk. Oba dva měří 190 na centimetru. Teď je tu Galvas. Husinecký a Šalé přijel ze střídačky. Tak v tom závěru Patrik Augusta prostřídá dvě elitní formace a tohle je projížďka Eduarda Šalého. Felcman, Slováci nemohou vystřídat ve druhé třetině, je to pro ně nevýhoda. Galvas a tenhle pohyb pro Slovákům vůbec nevoní a tohle je škoda, protože Felcman už měl před sebou odkrytou bránu. Znovu Šalé, jeho střela, ještě tam je Galvas, který doráží. 25 sekund do konce a Slováci teď ani nemají pozor, tohle je zahození puku sevřenou dlaní a za to jsou 2 minuty. Takže 21 sekund před koncem ještě bude český tým hrát přesilovku. Střelec slovenského gólu Petr Cisár půjde odsedět 2 minuty za zdržování hry. A podívejte se, jak hledá dech cestou na trestnou lavici. Celá ta pětice v předklonu opouštěla střídačku. Ta střídačku let. Vůbec nemohli už. Tady uvidíme ten zkrat, který Cisár udělal. Může ten puk jenom sklepnout a tohle to je naprosto jasně za 2 minuty, ale celá ta pětice se tak šourala z ledu. Měli toho plné zuby. Skvěle to rozehrála ta druhá formace, pak Patrik Augusta zareagoval, poslal tam tu první lineu. Ta pokračovala v tom velkém tlaku. Galvas, Šalé, Maštalícký, Felcman, Husinecký se tam dostali a z toho nakonec tenhle zákrok. Ještě zbývá čas ze druhé třetiny, 15 sekund.
Před brankou je Hradec, Holinka a ještě jedna střela, ještě je tam před brankou Hradec. Tak tohle bude nejméně za 2 minuty pro Vojtěcha Hradce, který přitlačil soupeře na mantinel 2 sekundy před koncem druhé části tohoto utkání. Na ledě se chytili dvojičky a znovu je tam Galvas, nejlehčí hráč tohoto šampionátu, který má ale pro strach uděláno, a Vojtěch Hradec, který Barcíka přimáčkl asi víc, než pravidla dovolují, půjde na trestnou lavici, poměr sil na ledě se vyrovná. Tak pojďme se na to podívat ještě jednou. Barcík šel s pukem k mantinelu. Měl kotouč. No, pardon, ale tak tady faul. to není faul. Co tady za to vylučuje, to by mě zajímalo, protože hráč má puk na holi, je otočený bokem, Hradecký má výškovou, Hradec má výškovou převahu, to je bez debat. Ale vedl ten náraz do těla, nikoliv do hlavy, nebo že by prostě přistrčil soupeře jenom proti mrazení. No a protože dokonce zbývají 2 sekundy, tak Slováci to zkusí se 6, respektive s 5 hráči proti 4 v útočném pásmu. Takže po dlouhé době musí zvýšit pozornost Michal Hrabal, ale Maštalský to Pobuli udělal výborně. Oba týmy se o gól posunuli a skóre tak zůstává podobné jako po 20. Teď se ovšem dostal napravo a tohle je nečekaná situace a gól, který dává Eduard Šalé. Druhá branka v zápase. Česko využívá přesilovku a vede 4-1. A tady dostane rychle gól od Dalibora Dvorského. Čas 50. Slovákům nezbývá než dál riskovat. Pekarčík. A znovu puk přitlačený na mantinel a sekundy běží. Zbývá jich ještě 40 do třetí sirény. A nakonec je to Kočí, který posílá kotouč obloučkem do středního pásma a tohle by mělo být zakázané uvolnění. Také je. Navíc vyhrané boli v útočném pásmu, kotouč jde za branku, kde číhal Šalé, ale blíž k puku měl obránce Chromiak. Ale tohle už bude v pořádku. Ještě jedno slovenské vyhození, které si tlumí na hokejce Dvořák. A to už je úplný konec. Ještě mají Slováci možnost vystřelit, ale Pekarčík minul bránu a tímhle nahozením zápas skončí. Česko poráží Slovensko.